Jak to tyle laki było? Ale uznajdzie, to sobie nawimrnał, to sobie w okej, to nahrę, nie mam to wymrnął. Protałem tak mało, protože mi to dává minicky a zabiju si, vole, a dostanu jeden, vole. Proto, vole, mám 40, vole, jinak bych měl už 100, vole. Já si říkám, piče, jak furt zabijím, vole, a nemám nic, vole. Jsem, a teď uznej, že mě to okradlo. Já okradlo. Pokus 2. Tak jo. A nevypadá, že by tam někdo. Já jdu do toho zadního. Koni, umíš to zle flynou? Ne, nezájem, vole. Zde pak ho tam doleva doprava, vole, a chcípám tady, vole, nemám loot po tom, vole, takže já vůbec žádný fokus na tebe nemám. Já jsem to celé šel. Tady star. Je, yeah, 301, hned první truhle, dobrý. Piča rampage, vole. Ty vole, já mám všecko, hoši, já mám úplně všechno. Zabít koně, zabít koně. Já mám jenom náboje, vole. Tady jsou 4 z 5 zbraní v jedné místnosti, vole. Já mám rakovinu z něho. Já nevím, co ty zjistíš, že to, vole, vůbec. Co to je za zvuky, co tady hřve, vole. Já mám všechno, hoši, vole, kromě brní. Takže já mám úplně všechno, já jsem spokojený, vole, zbraní. Říkám Dema. Hej, tak pod náma se fajtí. Tak jdem tady na vrch do tunelu, jo? Tak jako můžem. Hochu, duše mě tady nabejtil na to pivo, vole, a ty tady zamutaný, já se všem vrátit, vole. Tady nejsou dveře, vole, já musím jít fakt, normálně já musím jít zpátky, vole, to si děláš prdel. Je to kill leader? Hodně heavy ammo. Já beru, prosím. Mám 301 R99, vole. Tady to nevypadá. Já mám rampage. No to z toho budeš blít, z toho kvéru, vole. Říkala jsi hodně a byly tam jenom dvě pixličky, vole. Tak jo, ale to ta naplná ta pixla jedna, vole. Tam! Tam Black Market, sorry baba. Jdem na Black Market. Já na to nemám query, ale už je moc jakože. Ne, na blízko jedině jít. No lučiskem to tam už víc, já jsem do skůně, jo ne, je tady docela, já jsem se že někde. Ne, já běžím za vám, ale jste nějaký rychlejší, tenhle neběží vůbec, tady ten pičus. No piča, nebo já nevím co to je, vole, já z těch hry nevyznám, vole. Jaký shieldy, vole. Oni byli tam. Chuť, co to je za query tady, vole. Piča. O, výborně. Jeden tam, vole, mám na hovno loot, vole, můžu chcípnout rovno, vole. Já mám výborný loot právě, bych nechcel. Pro mě já nepotřebuji akorát tý, vole. Shieldy. Jo, dropisko, to je obchodisko, tak. Oh, Black Market. Proč tady není, vole? Kde se hodí dobráci, vole? Myslím, asi těm tunelem bych řekl, že nevím, no. Je to tam dolů celý. Pičo, kun to tady vyhazuje, vole. Já to nepotřeboval. Kurva, jsem spadl dolů, vole. Ne, pojď tu na lém, nebo? Jo, můžeme. Potřebuji piviska, vole. To by to ještě nepracovalo, vole. Ne. Já už mám ultimátku. Ty jsi vypil pivisko, vole. A jo vlastně, jo, to je pravda. Jo, to je pravda, no. Teď mě nám duša nabít, jo, vole. To jsem ještě nebyl snad nikdy, jo. Ale jo. Tady, jo. Zvětšili tu mapu, ne? No tady to nebylo, no, tady ten. No, ten crash site, myslím, vole. Je, tady nám, jo.
Piče, ale... Ale ešte ti poďakujem to, jo. Jump pad je hozené, jestli leteli do města, nevím, bo. Tak letíme taky, jo. Tady, tady, vzadu. Tam jsou, no. Teď se to dobije, teď. Shooting se sniperem, vole. Na střeše je borec. Já ho vidím. U nás nebo u nich? Jo, u nás, u nás. Koňu, fakt? Jo. Nahulené, jak Batman. Piča! Kdo? Chů, já to nehraju, vole, já to nemůžu. Nemožný, vole. Dva jsou tady knoklí. Ne! Co zase děláš ty? On se léčí, vole. On se tady hýluje u mě, vorec. Kde? Naxu já. On se hýluje naproti dveři, naproti dveři. Per dveřáři. Tady ve dveři, ve dveři. Uhni, ty... Ty zmr. Piču. Jak to kůň přežil? Nevím, bude, nevím. Vednout! Du. Vednout! Jdu ti zvíhnout, jdu. A dáš mě, ale dáš mě tu, jo, vole. A dáš mě, vole, drona. Dobře, já ne, hoši. Krása, kůň. No, zachránil situaci. Můžu se na to napích, no. Ale co na to napích, tohle, vole. To to dělo, vole. Jo. Jsme to vycucali, vole. To vycucali, vole. Já jdu lutit, hoši. Já jsem tady té hře úplně zbytečné, vole. Úplně, vole. To jež, no. Je kurva. Já jsem musel, vole. Kde je ten tady? Já mám z toho rakovinu jak svíně, vole. To bude divoký fest, lidi, no. Piča, odkud zas, vole? Já bych potřeboval vyhýlovat, hoši. Jak ho po mě střílel, hoši, teď jako, jestli jo, se tam. S ním všimli. Mám zvrchu. Musíme dozvolat nějak, že? Tady se za barák schovat, to nejsou. Tam jdem. No, to nejsou. Piča, mi to spadlo do Windowsu, vole. Hoši, kde jste? Tak je tam nek. My musíme tam, no. Ej, potřeba drona, pusti drona. Kde seš? Hej. Dík. Kde jsi nějaký věc, jste chtěli věci? Kde? Určitě chci. Bych potřeboval, vole, shieldy. Tak bych potřeboval skill. Tak to bych určitě potřeboval, ale lepší musíme uši. Musíme do té zóny, no. A ušiska ještě, Turku. Hej. Já mám jenom velký, jo, dobrý. A moc čísko k tému ještě. A já jsem dobře nalutěnej, vole. Tak to můžeme umřít, v klidu. Já mám pocit, že tady s tou postavou se dědí demence, vole. Ty, tak to zvělá i s těma předchozíma, takže... Aj, ticho. Kurva, kuň je nějaké bystré, vole, to je úplně jasný, vole. Ta postava, vole, to ukazí, vole. Já jsem teda spokojený úplně maximálně, ty vole, mě to úplně... Já jsem se tam zaházel, vole, já jsem neviděl... Hoši, já jsem neviděl, co mám dělat, tak jsem naházel ten plyn před sebe. A přežil jsem random, vole. Bochu, ale víš, bochu, on po něj nikdo nestřílí, a on neví, která mě, tak už se zasmokuje, vole. Yes.
se... Když truhličku, tak si hodí smoky pod nohy a bude lutit, vole. Já jsem se vole zasmoukoval a přemýšlel jsem, co budu dělat, vole, jestli se rozbrečím, nebo jestli to... A pak jsem hodil tam někam raketu, vole, ani nevím kam, vole. To byla mela úplně, vole. Tady je dropisko, takže tady někdo byl, vole. Bude smrát. Jo, tady jsou vyházené věci. Dneska tam to baví, vole, jak svině, dneska je to dobrý, jo. No já mám rakovinu jak prase, vole. Mě to baví jak to dneska, vole. Mě baví ta... Mě baví úplně ta nová postava, vole. Tohle mě baví jako vadu, ten plynář, vole, s tím, vole. To je úplně mělo. To je plynář, vole. Ale víš co, vole. Ty děláš plyn a rakety, to je mela, vole. Plyn a rakety, není vybraný. Ale mě někdo půjde tam, ale... Já. O, oh, pohoda. Před náma, no, se závaj. Tu bych mi tady něco hodil? Bude možná brnění pro mě. Škoda toho načasování, hned bych ji tam naběhl na ně, ale... Hned potřebuji chvílový brnění, ale... Tady je. O, oh, baťužek, ale výborně. Super. Před náma si dával, jo. Jo. Jdem tam na ses, no? Já, já. Konec! Já jsem knoklý. Za nama. Ještě, vole. Dobrý, jeden down. Klonil se mezi dvouma týmama, věří tak. Ale zemdel jsem si to, vole, jednal jsem knokl, vole. Ty vole, hoku, slyšel jsi za náma? Ne. Ne, já taky ne. Já jsem víc kill než vole Turek, vole, to se mi pravda, vole.